Po lístkách na pardubické finále extraligy se jen zaprášilo. I díky obrovské podpoře fanoušků si proto Východočeši v rozhodující sérii věří. Kolikrát bylo vyprodáno teďka v play-off, to je naprostým pravidlem a ženou nás dopředu i dozadu a s takovýma fanouškama samozřejmě, že ty výkony potom můžou jenom stoupat. Tak je to paráda, super, já jsem rád, no. Jako přeje jim to každý Pardubák, takže do nich. A doufám, že jim to půjde stejně jako v semifinále. Pardubicím se jako jedinému týmu extraligy v historii podařilo projít semifinálovým kolem bez prohry. Bílé Tygry porazili jasně 4-0. Před finálovými zápasy tak větší změny ve hře neplánují, i když považují Vítkovice za silnějšího soupeře než Liberec. Zaměřujeme se na některé speciální situace a samozřejmě hledáme cestu, jak na Vítkovice vyzrát. Ta pauza je teď dlouhá, na ten zápas budeme chvíli čekat, ale jak Vítkovice, tak my to máme stejný a prostě chceme pro to udělat všechno, aby jsme to vyhráli. V bojích o extraligový titul se budou muset pardubičtí hokejisté obejít bez kanonýra Jana Starého. Ten si ve třetím semifinálovém zápase poranil zápěstí a bude proto tým podporovat jen z tribuny.